Tak kterém teda sklidit, vážení. No, my taky jdem sklidit. Ty vole, to je fakt jak radiační pole. Jdem. Dáme. Podle mě nejvíc ovladatelný je ten kombajn. Mně se líbí Tak ta jo, to je. animace toho. Tak jo, nevím, co bude. A kombajn taky nebere pozadu. To je divný. O, viděl jsi někdy kombajna sekat to? Viděl jsem ho couvat v životě ve skutečnosti, to jo. Já Ale jsem ho když... viděl jet i po silnici. To jsem viděl třikrát za život. Tak do prčic, to Jednou zase někde. před ním jelo No, bezpečnostní tady. auto. Třikrát. To nevadí. Hlavně, že něco sklidíš. Jo, počkej, kde mám zase ten vlek, tady to musím naložit. Ježíš, asi na jeho blbě. OK, čím to bylo Včko, exit Rko? Jo. Vezmu tři políčka, tady vezmu dvě políčka, tady vezmu zbytek políček pod sobě. Tady tak, vy jste viděli, jaký je to bordel. Tak to nevíš. Tak teďka to odvezu. Trošku to urychlím. Ale no tak. Jestli to není tady. Jo, je to tady. Tak až budu k vyložení, tak... Zapneme. Různě. Povíčeně. Jezdíš jak můžeš. A kdy budu mít slepice, abych je mohl zabít? Nažrat, neboj. Takhle. Ale ještě můžu prodat Je už nulu. přes. Ještě můžu tady Už prodat. přes 10 příplo, neboj. Přes 10 000 slepic. Přes 10 slepic, Přes ne přes 10. 10. A odváží si to někdo? Hej, počkej, tady je ještě nějaká cedule, na to se podívám. To bude Mě asi... nedá nažrat, víš? To budou autoři, že jo? Ne. Jo. Nějaký mega hráči, OK. Tak, zase až budu nahoře u farmy. Tak, už jsem skoro doma, tady to Máš tam zahodím. jednu stranu? Můžu si dojet s traktorem, ne? Počkej, teď jo vlastně, k obchodu, abych nešel pěšky, kde je ten vlek? Proč jsem ho odpojil? Jedno semínko chytnu, no, tak jedno A semínko 200 vyjmu. mincí. Zbytečný, Prej ale. nejsem blízko. Tak, jedem do obchodu. A dobrý, půjdu. A to je jedno semínko. To je jedno semínko, jako. To je dobrý. To je ta tisícovka. Dobrý. Tak pane obchodník, vedeme vám, vybereme, co to tady máte. Ječmen, kukuřice, kolik stojí kukuřice? Kukuřice 200, Páďo. No tak to tady nechám, to nechci. A pšenice? Efektní, pane Švendo, teď už mě To to před chvilkou zjistím. skočilo. Tak, polož. Co stojí? Pšenice nebo ječmen to je, ty žlutý. Nebo takový béžový. Počkej, já už asi nejsem ve whitelistu. To já v tutoriálu, jo, můžu si vás přidat. Šup, šup, konečně. Sem. 126 tisíc. Tak, pane obchodník. Dva miliony 272 tisíc.
Tohle stojí 2000, to si strý za klovou, kámo. No. Další pak stojí 2000, no. Ta třetí položka stojí 2. Tak, já si jdu koupit teda pšenici, jo. Já ti úplně snad jde pomoct. To nejde, no. Ta, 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 ta. No tak já aspoň si tady zjistím. Jo, aha. A jeme zušlechtěvat a naložit, je. Už jsem si vás přidal, hoši. Jo, v pohodě. Co to bylo s tou kravicej? Děkuji moc krát za 90 korun. Okay. Kdybych neměl tátu ve friend, tak budeš mít 180, jo, ale... No jasně, jo. Tak ještě zvora... ne, teď zvora... ještě ne, ještě teď na tebe hodný nebudu. Ne, dobrý, nebudu, hele, i 95 je fajn, víš co. Tak nastup tady do traktoru. Tady počuji něco udělat tady u těch. On nechce do Zetoru. A. To zase začíná. Zase nemůžu odpojit. Jo, to snad není pravda. Odpoj se, má kusl s tou. Až vám dá, já jsem v Rimci. Tak jo, jdu to zvorat. Musím to pořádně zvorat, víš co? No, to si zvoral už. Ne, ještě právě málo, ještě by tady zbývají stromy okolo stodoly. Ježíš, jak se tady odstnul kombajn. Ok, jedna strana. Tak, dám. Hezky do křížku. Ano, najedu si. Tady dělám šachovnici v podstatě. Já tu dělám skoro šachovnici. Ty máš hezčí traktor, prodej mi ho zadarmo. Proč máš? Jo, to. On má kombajn na... Na poli. Když potřebuje to. Ale můžu ti konstatovat, když teďka vystoupím, že to funguje i okolo kombajnu. Dobrý, dělej. Počuju ten tvůj přístroj. Neboj, za 5 korun ti ho půjčím po létě. Hned to bude. Dám ti 90 za to. Dobrá. Poslední 3 pruhy. Jo. Jde, vypneš hotovo. Hotovo. A ty. Za málo. Ten kultivátor. Aby, já to nemám kvůli tomu, protože... Že to překáží ve stodole. Já jsem si větší, ale já nemám menší, protože se nevejdu do ohrady. Jo. No tak jako tady ho máš vždycky k dispozici za 5 korun, víš co, tak. Ale teď to už pak nebudu potřebovat, protože tam budu mít ty boby. Jo, já se neotočím. No. Že mě to pak už trafit nebude. Okej, okay, trošku mi to zabírá. Já jsem zauřel dvěře. Toho. Já bych nemohl jezdit s kombajnem. Ani s traktorem. S traktorem jo, ve skutečnosti, ale... Takže to vypadá jako, když s tím vážně neumím. Což neumím. Ty to budeš mít hotový. Tak až budu sázet. A jak jeho poslední kousek zvorání pole. Teď to zahodím. No hlavně je to nezvorej. A jdeme zasejt. Pavle! Ty ho, ne, ty můžu... ho nevoráš, víš, ty ho kultivuješ. No tak kultivační nástroje. Nástroje. Kultivovat pole. Tak teďka asi začínám
tu tvoji tradici, jak jsi říkal, jak jsi zmiňoval o tom, že zasadíš, zvoráš v noci, víš co? Tak moje premiéra v noci. Tak. Jako seti už je pak brnkačka. Ready the harvest. O, já můžu zasadit kukuřici. Nebo co to tady píše. A je jedno jak pojedu. Tak, ještě kousek, počkám, odvezu. Hotovo. Jo. Se mi tam bez tak tady ten zase nevejde. Aha, to jsem nevyložil dobře. Tak si pojedem vzít kombajn, ale tohle nejdřív podvezu. Jo. Ono to jde. Tak tady. Jo, pa, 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 ra, ra, ra. Bude svítat, když už mám skoro sklizené, jo? Já musím počkat ještě na jednu část toho pole, že jo? To by mi to dorostlo. To. Musím to ze změnou kamery, ať je sranda. Ne. Co ne? No jo, já už mám světlo. Já sem vyjedu úplně v pohodě s tím motivátorem. No. Ale věn už nevyjedu, to je jak za prostě nevyjedu. Jsem měl tak kliku. Je by to šlo zkroužit a sklidit dokola, když se nedaří. Tak si ušetřím trošku. A teď už ani nevyjedu s tím traktorem. Jo, yes. Ještě něco mi tady, ještě dvě políčka. Čiže proč mám 48 a ne 50? To je za brajgl. Ličiský binec. Ok, já najíždím. Police! Dobrý, že... Já mám problém s kombajnem. I will be. A, ještě 8 jednotek. Kdyby to bylo rozbitelný, tak už je to dávno pryč. Tak, paráda. Ale můžu vy to. Jdeme do traktoru, odvezem. Já jdu Maseroi dát to, ale budu si muset zase půjčit ten sázecí pit. Jo, půjč si... Takže troll. OK, chcete to kluci slyšet? Já si místo toho, aby šel sklizenou úrodu vyložit do sila, tak si jdu koupit semínka. Jsem na místě, kde se kupuje usazenice. Dobře, otočím se a jedu znovu. Tak já už jsem skoro u vyložení. Vyložím úrodu. Kluci tady na mě něco chystaj. to bychom si nedovolili. Teďka. Vůbec. Takže já za to dostanu minus 15%. Takže když jsem s vámi, jestli to chápu správně, tak já mám o to menší výdělek. Jdeš? Je to tak? Ne, ať si to vypne. Bo, klidně si to nevypínej. Mně to nevadí. Mně to nevadí. Já jsem se ho tady vypnul. Aha, ale mě přidá 43 korun. Ní nic. Mně to je jedno, já mu dám peníze.
Tam je zvolec ještě ode mě. No přesně, ty jo. A sere, pak já ti dám za vejce, tvoje 90 korun. Jo, děkuju za moje vlastní vejce, klidně mi dejí 95 korun. 90 je klasická cena maloobchodní. OK, teďka si půjdu ještě koupit semena. Dám maseruji trochu peněz, ať není tutut. Jak to jedeš, ty hovado? Já, domů. 1, 2, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 krát 4 je kolik? 4 krát 7, 28. A 28. No a to mě ještě 28 zbyde, tak to je jako na hobby. Já mám zvláštní kameru teďka, to byste chtěli vidět, jako. Tak, pane. Když si koupím dvě krabice, tak jednu krabici budu mít doma? Ne. Ne? Takže o jednu přijdu. Ne, zůstane ti tam. V obchodě? No. Aha, ok, tak já zatím budu jezdit pro jednu. Ještě z Reju. Takže jo, vážení, já se s váma loučím pro toto video. Doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte napsat komentář a podívat se na další videa. Možná, že z toho bude něco dalšího, ale nepředpokládám. A koukám, že mi tady levituje můj vlastní traktor. Hezký večer nebo něco dalšího. Ahoj.